Kubku s Peťkou jsme dneska koupili týdě, takže my jsem tam první udělal černou fixou. Tady všude očíčka, nosíček, pusinku. Potom jsem aj až jsem to namaloval teďka. Je to vyřízej a já tam udělal, a já jsem tam dělal dílku. A tady mám. Protože abych užíst čepičku. Tak to už jsme radši já. Takhle to vypadá vedíně. A teďka už to jdu vyhrabávat. Potom, až to budete mít rozsekaný, i to si vezmete dvě misky a do nich to dáte. To vydlávali, takže takhle to tam vypadá. A ještě to tam vypadá tak. A teď vám ukážu, jak to vypadá, když to je hotovo. Takže už jsme vydělávali ta štopička. Je to tak vydělávaný, abyste tam dali svíčky. Když tam kdybyste měli prostory, ty jsou nebezpečný. To si tam dáte a spálí se vám celá dýně. Ty kovový, když tak. Když jste to chtěli vylávět, tak poproste rodiče, aby vám to zapálili. Protože to byste se mohli spálit a museli byste na celý víkend jít do nemocnice. A nemohli byste moc jít na zahradu, teda kdybyste jí měli. A do cirkusu, kdybyste tomu chtěli. A tak.